Dík. Dáš mi na něj pozor? Ano. Díky, Koumáku, nikdy ti to nezapomenu. Hele! Pozor! Buřino, málem si mě tím šípem šmoulnula. Tak co děláš v prostoru mojí střelnice? Co se to děje? Koumák mi půjčil svoje šmoulítko, abych si mohla v lese natrhat růže, co mi jdou k čepce. Kvůli tomu nemusíš do lesa. Šmoulí růžičky rostou i tamhle. Vážně, to je úžasné. Díky, Buřino. Jupi! Jsou překrásné. La. Co to děláš, Koumáku? Čekám tady na svoje šmoulítko. Aha. No, dej si jablko. Tak jo, Lily, nehýbej se. Měla jsi pravdu, Buřino. Vedle. Našla jsem ty šmoulí růžičky. Podívej se na ty sytý barvy. Už se těším na přehlídku. Kde máš šmoulítko? Šmoulítko? Ale ne, já na něj zapomněla. Myslela jsem, že je tady. Nebo tamhle. Nebo tady. Pod tím. Nevzpomínám si. Ale ne, kde je? Musím ho najít, jinak se Koumák. Jinak nevím, co udělá, ale nebude to dobré. Nepanikáš, třeba ho Koumák přišel hledat, našel ho a vzal si ho. Jo, tak to nejspíš bylo. Kde s ním šmoulí? Tak jsme se mýlili. Koho spěhujete? Ztratila jsem Koumákovo šmoulítko. To je zlé. Mohla bys ho zabavit, než ho najdeme? To se spolehněte. Poslyš, Koumáku, jak se ti šmoulí. Ráda bych se dozvěděla, jaká panují ve vesnici pravidla a nařízení. Tak, co třeba šmoulení na veřejnosti? No tak, šmoulinko, šmoulit na veřejnosti se nemá. Při šmoulení máš být o samotě. Hleda by taťka řekl něco jiného. To znamená? Tak co, našla si ho? Ne, kde jen může být? Poslouchejte.